poslední době, v posledních dnech, jsme zahlceni zprávami o přesunech ruských vojsk, ale na ruském území. Málo se mluví o přesunech cizích vojsk na cizím území. Co nám k tomu řeknete, pane Zbořile? No, na té západní straně hranice Ruské federace je to skutečně pozoruhodné, že se tady přesouvají anebo objevují nějaké vojenské jednotky, a to nemluvím o těch, které jsou povětří, všechny tedy spadají pod velení Severoatlantického paktu, a zase se to týká těch zhruba 14-18 států, které vždycky od Napoleonových měly nápad vtrhnout na území Ruska a dnes tedy Ruska a Ukrajiny. To mlčení je zřejmě záměrné, aby se mohlo upozorňovat na to, že i na území Ruské federace dochází k přesunům nebo k koncentraci ozbrojené síly, ale tak trošku se naznačuje, že by to nemuselo být jenom z území Ruské federace, ale také z území spojenců Ruské federace. To asi není důležité, protože Sovětský svaz v té podobě, jako existoval do roku 92, vlastně neexistuje. Ale co mě zaujalo na těchto informacích skoro nejvíce, že prostě celý svět a kdekdo v Evropě a zejména v našem sousedství a zejména na generálním summitu se stará o stav životního prostředí a o možné důsledky ekologické krize, ale nikoho zatím ještě nenapadlo, aby spočítal, k čemu by v té střední a východní Evropě, popřípadě i v té západní, mohlo dojít v oblasti závažného poškození životního prostředí v okamžiku jakéhokoliv skutečně velkého konfliktu. Generální tajemník Severoatlantického paktu Jens Stoltenberg chce strašit Ruskou federaci, nebo jak on elegantně říká, zastrašovat. A prezident Putin, prezident Ruské federace, varuje, aby se NATO a jeho spojenci nesnažili překročit takzvanou červenou čáru. To je pomyslné vyjádření vlastně frontové linie a má to podtext varování v předvečer vypuknutí vojenského konfliktu. Takže mně se zdá, že bychom se mohli zamýšlet, jaké důsledky by tato válka měla, nebo tento vojenský konflikt měl pro životní prostředí, a ne jenom v Ruské federaci, ta je konec konců dost velká a síla přírody je tam ještě svěží a dostala by se z toho nějakým způsobem třeba po delší době než životní prostředí v Evropě střední, východní, ale i západní, což si málo kdo v tom bojovně naladěném Nizozemsku uvědomuje. A že tento vojenský konflikt by byl tak náročný na spotřebu energií, spotřebu lidských zdrojů, že by, nechci říkat, že by to muselo být zrovna ve větší míře než za druhé světové války, ale rozhodně by to mohlo otřást podmínkami k životu v celé Evropě nebo na území celé Evropské unie. A to, ta představa, že by se ta válka mohla odehrávat jenom na Ukrajině, v Pobaltí, na Slovensku, v Čechách a na Balkáně, je jenom fikce,
která nepočítá s tím, že každý vojenský konflikt začíná jinak, než končí. A že ta představa generálů, kteří dneska studují mapy východní Evropy a rýsují si tam nová centra potenciálních střetů, nemusí vůbec odpovídat budoucímu vývoji. A neuvědomujeme si, že ty důsledky pro životní prostředí tady v té naší střední, východní a jihovýchodní Evropě mohou být mnohem významnější, než si umíme představit, pokud přemýšlíme o nějakých létajících monstrech nebo vojenském loďstvu pronikajícím do Černého moře a nebo útočících na po té tradiční cestě Evropy přes Vilnius na Rus. Rána může být ekologická a může být tak mohutná, že ani Greta Thunbergová a všichni, i ti nejzelenější zelení v Evropě si dnes ještě neumějí ani představit.